České Budějovice po úvodní velké akci na začátku roku ve svém areálu, která byla věnována pivu, pokračuje výstavou zasvěcenou vínu. Slavnosti jsou pořádány ve spolupráci s Vinařskou asociací České republiky. Já bych chtěl pozvat návštěvníky a obyvatele regionu Českých Budějovic na výstavu druhý ročník slavnosti vína, která se koná ve dnech 18. a 19. března tady u nás na výstavišti. Ten zájem, už můžu dneska říct, z pohledu vinařů je daleko větší, než byl ten první ročník. A určitě jsme se dobře rozhodli, že jsme přemístili tu výstavu z pavilonu Z do pavilonu T1. Máme přihlášeno 37 vinařů. A byť to nebylo až tak úplně záměrem, tak se můžeme pochlubit v tuto chvíli, že jsou tady dva vinaři z Rakouska, kromě Moravy, a jedno zastoupení Francie. Takže věřím tomu, že to není konečné číslo, že těch vinařů nakonec okolo 50 by mohlo být. Jihočeši budou ochutnávat vína z tak proslulých oblastí, jako jsou Mutěnice, Čejkovice, Mikulov či Velké Pavlovice. Oproti loňskému roku bude letos pro návštěvníky také nový systém ochutnávání vzorků. Degustační skleničku budou mít k dispozici proti záloze si vypůjčit a ještě v současné době jednáme s vinaři o tom, jaká cena bude za degustační vzorek. Ono samozřejmě, každé víno je jiné, jiná kvalita, takže je od pozdních sběrů přes výběry z hroznů zpátky potom k jakostkám, takže ta cena zřejmě bude nějakým způsobem trošku finančně rozlišená. Víno doprovodí i jemu vlastní hudba. Ani na tuto příjemnou kulisu organizátoři nezapomněli. V loňském roce samozřejmě byla tam cymbálová muzika a hoši hráli velice pěkně, takže bude ta samá cymbálová muzika. Jsou to sami vinaři, kteří tady i vystavují vzorky. Takže základem bude tato cymbálová muzika, samozřejmě reprodukovaná muzika, která patří k vínu a ke skleničce. Takže věřím, ten kulturní program neděláme nějak složitý, spíše to jako na podbarvení a doplnění těch předváděných vzorků. V pavilonu, kde druhé jihočeské slavnosti vína budou probíhat, najdou návštěvníci i občerstvení a pochoutky, které k tomuto nápoji patří. 26. Mezinárodní pivní festival otevřel na výstavišti v Českých Budějovicích výstavní sezónu. Festival měl odbornou část, kde degustátoři hodnotili přes 1000 vzorků piv z 237 pivovarů z 23 zemí. Ocenění pivní pečeť však zůstala především v Čechách a absolutním vítězem se stal dokonce malý jihočeský pivovar z Jílovic. Premiéra pivního festivalu dopadla ke spokojenosti odborné i laické veřejnosti. Spokojeni jsme, nicméně předcházela této situaci taková trošku nervozita a obavy a napětí, jak to dopadne, protože přece jenom Mezinárodní pivní festival měl dlouholetou tradici, no má dlouholetou tradici v Táboře, a my jsme nevěděli, jak budou návštěvníci reagovat a i pivovary, jak budou reagovat, ale musím je pochválit v podstatě. Myslím si, že ta reakce byla velice příznivá a nakonec ty ohlasy byly opravdu moc, moc příjemné. Pivní festival si tak užili nejen producenti, ale především návštěvníci. Ti ochutnávali o 106. Všechno, všechno. A kolik dní jste tady? Já jsem tady druhý den. Ale máme tady přátelé a ty už jsou tady týden. Já mám ráda pivo všeobecně, spíš mám ráda takový říznější, ne takový dosladká, černý, to vynechávám a musím říct, že dá se tady vybrat, opravdu. Za 3 dny navštívilo pivní festival přes 4200 lidí. Musím říct, že na to, že to byl první ročník, byť 26. v celkové akci, tak to kvituji jako velice příznivě. Z pivního festivalu si mohli lidé odnést také upomínkové sklenice. Posledním tajemstvím letošního ročníku tedy zůstává, kdo uvařil výstavištní pivní speciál. Třeba se to dozvíme na přes rok. Podle všeho to vypadá, že pivní festival se na výstavišti zabydlí. Já pevně věřím a doufám, že ano, protože ta výstava sem do Budějic patří a je to ku prospěchu nejen výstaviště, ale hlavně samotné výstavy, protože ten prostor tady v tom areálu je daleko větší, než měli v Táboře, a myslím si, že tam je ta tendence toho růstu a ten potenciál tam je.